A když jsme se podruhé dotkli píšícího tandemu, tak já k tomu tématu teda už přistoupím, protože vy máte za sebou už dnes poměrně plodnou spolupráci s tou Míšou, protože já nevím úplně přesně, kolik těch her už teď je, ale... Je jich 11 a začínáme 12. Začínáte 12. a v dohledné době stejně musíte napsat ještě další, že? Ještě další 3, ano. Což je neuvěřitelné, protože za kolik let tahle ta plodnost vlastně zbývá. No my jsme první hru napsali vlastně ve svých 18 letech, úplně omylem, protože to bylo v době, kdy já jsem na té jamu ještě nebyl, až teprve jsem tam jako bych chtěl jít. Byly to prázdniny mezi maturitou a prvním ročníkem na jamu. To znamená, že v tu dobu jsem o divadle ještě neměl vůbec žádné povědomí. A hráli jsme jako ochotníci a dostali jsme nabídku hrát na letním festivalu divadelní v Kutné Hoře. Jenže jsme neměli žádné představení, se kterými jsme tam mohli jet. Ale nabídli nám za to docela dost peněz. Tehdy, na to, že jsme byli jakoby amatéři a na to, že nás jako nikdo neznal, že jim prostě vypadlo nějaké představení, takže scháněli narychlo, to znamená měsíc předtím, než ten festival byl, tak scháněli prostě záskok. No a nabídli za to dost peněz, což je důležité. A my jsme jako prostě zvažovali, jestli to jako lze, když vlastně nemáme jakoby s kým prostě. Tak jsme se domluvili, že jo, a že si najdeme hru pro 2 lidi, prostě pro kluka a pro holku, že jsme byli jenom 2. A že to teda uděláme, něco jako kratoučky, tak na hodinku, prostě komedii. A zjistili jsme, že najít komedii pro 2 lidi na hodinku není vůbec snadný, u nich moc jako není. Takže jsme žádnou nenašli. Takže, protože jsme vůbec nevěděli prostě, o co jde, která bije, jsme se rozhodli, že bude nejjednodušší, když si ji napíšeme sami. Protože jsme nevěděli, jak se divadelní napíše, že nám to přišlo jako jednoduchá záležitost. Takže jsme se rozhodli, že si ji teda napíšeme prostě pro sebe, že to bude jako nejjednodušší variant, že to bude nejrychlejší, nejjednodušší prostě a jako bezstarostné. Takže jsme vymysleli, o čem by to mohlo být. Ta hra se jmenuje Výročí, hrajeme ji dodnes, to znamená, že teďka už vlastně začínáme 8. sezónu, 8. rok, má 105 repríz a hráli jsme ji všude od Plzně až po Košice, někde několikrát. A napsali jsme ji, což je na tom nejzvláštnější, napsali jsme ji za 3 dny. Za pátek, sobotu a neděli. Ta hra trvá necelou hodinu, má zhruba 50 minut, jsme v ní teda sami 2. A jmenuje se Výročí, jak jsem říkal, a je to o tom, že manželský pár, taky jsme hráli manželský pár, když nám bylo 18, teď ho hrajeme, teď už to jde, protože nám dá se tomu věřit, jo, ale nicméně to byl manželský pár, který slaví výročí svatby. Tuším, že nevím, kolikátý je teďka, ale nevím, myslím, že 20. No prostě to bylo jako pro starší manželský pár, jo. Ideálně by to měli hrát lidi, kterým je třeba tady jako Jardovi. To znamená jakoby v tom nejlepším věku, jo? Prostě 35 a tak. A 35. No a zahráli jsme a napsali jsme to teda za 3 dny, protože jsme jako si řekli, o čem to bude a fakt to má 50 minut, takže ta hra má prostě, já nevím, 30 stránek, jako není to nic prostě velkého. Napsali jsme ji za 3 dny a zkoušeli jsme ji týden. A po tomhletom procesu prostě teda jakoby 10-11 dnů pracovních jsme to zahráli v té Kutné Hoře, poprvé úplně. A hrozně nás to jako překvapilo, protože se to všem strašně jako líbilo. Mělo to hrozný úspěch, tak jsme si řekli, že bychom to mohli jako zahrát ještě. My jsme mysleli, že to zahrajeme jenom tam, a pak už to nikdy nebudeme hrát. A takže jsme si řekli, že bychom to mohli zahrát jako ještě někde a byli tam různě jako lidi, takže jsme dostali vlastně tam po té premiéře nabídky, jakože prostě přišel pán a říkal, že prostě tím, že to je o tom manželství, že prostě se mu vdává dcera a že by hrozně chtěl, že prostě by to bylo super jako překvapení a super jako dárek pro tu nevěstu, že bychom jim to prostě zahráli na té svatbě. Tak jsme řekli, že jo, že to jako není problém, takže jsme to prostě hráli na svatbě, což byla zásadní chyba, protože na té svatbě to bylo spoustu jiných lidí, že to byla obrovská svatba, asi pro 150 hostů. A i když se jim to samozřejmě moc líbilo, tak tam bylo spoustu jiných lidí, takže jsme to zahrali na té svatbě a potom představení za náma přišel jeden pán a říká, hele, to bylo super, prostě já se teďka za měsíc budu ženit. Prostě bylo by strašně dobrý, jako prostě nevěstě to nebudeme říkat, jakože prostě jako překvapení prostě ode mě, že by se to tam jako zahráli. Takže takhle prostě se
prostě úplně neuvěřitelný kolotoč jako svateb. My jsme to hráli všude asi na 25 svatbách. Prostě po celé České republice, na svatbách úplně cizích lidí. A to jenom proto, že na každý té svatbě, kde jsme hráli, tak přišel někdo, že to chce na svoji svatbu. Jo. To znamená, že my jsme to představení nikdy nikomu neprodávali a nikdy jsme ho nikomu nenabízeli na svatbu. Nikdy prostě. Jak se to jako dělá, že jo? To prostě, nevím, jako zavolat do svatební agentury, jako že máme divadelní představení na svatbu prostě, nebo tak. Business. Takže to je, no právě, takže jako pak nás to už jako začalo bavit, jsme říkali, že to je jako fajn. Tak takhle jsme těch svateb odehráli fakt asi 25, na té 25. svatbě nikdo nepřišel, že by to chtěl na svoji svatbu. Takže to zastavilo a od té doby už jsme to na svatbě nikdy nehráli, to asi 3 roky zpátky, jo. A bylo to strašně zvláštní jako zkušenost. No a takhle vlastně teda vznikla ta první hra omylem, prostě tím, že jsme si jako bláho vymysleli, že je jednodušší napsat si hru, než si ji prostě najít někde prostě v knihovně nebo v divadelním ústavu. Tady jste ji hráli taky, ale? Tady jsme ji hráli taky, ano. Tady jsme ji hráli taky, bohužel teda jenom jednou. A uvidíme, no, jestli s tím, to jako už, ne, že bychom to jako neradi hráli, ale prostě fakt už jsme to hráli jako 100krát a už, to se nedá, že nás to jako nebaví, ale prostě nevím, no, je to už takový, jako, ne, my se za to tak trošku, jako, že ne, že stydíme, ale přece ta hra je prostě 8 let stará, je naše první a kdybychom ji dneska dělali, tak už bychom samozřejmě jako mnohí udělali jinak, jo. Takže to jsou tam okamžiky, za který se trošku jako stydíme, protože prostě nám tehdy bylo 18 a úplně jsme jako nevěděli, ale pořád to jakoby funguje a ty lidi to pořád nějak jakoby chtějí a pořád se to prodává, takže to zatím pořád hrajeme, když už to je, já nevím, jednou za měsíc, za 2, nemá to takovou jako frekvenci, ale pořád se to drží, no. Takže je to hra Genius Loci, prostě ano. Jako stát. Každopádně já ji viděl, takže můžu potvrdit, opravdu velmi pěkná. A zvýšili jste si tím sebevědomí samozřejmě, jo? Tím, že hnedka potom v těch 18 letech prostě takovýhle boom. No to se jakoby ani nedá, že bychom si zvýšili, spíš jsme si jakoby utvrdili v tom, že je opravdu jako jednoduchý si tu hru napsat, jo? Ale tak to je jediný, k čemu nám to jakoby dopomohlo, že jsme prostě přišli na to, že opravdu možná jako je jednodušší, než něco hledat a číst prostě spoustu věcí a upravovat si je tak, aby nám prostě seděli, aby se nám líbily, že je možná jako opravdu jednodušší si to prostě vymyslet jako teda prostě sami, no. Tak to jsme se jakoby utvrdili, nebo to jsme si z toho jakoby odnesli. Dobře, a to je tak, že to jste byli pár, to jste byli prostě tandem. Ale přece dá se určitě vymýšlet pořád jenom na tandem hry, ale pokud vím, tak vy máte teď divadelní společnost nějakou a to znamená, že jste museli začít spolupracovat s někým. A jaká cesta byla k tomu vlastně tady z toho tandemu, protože mezi tím samozřejmě byly napsány další hry, ale jak došlo vlastně k tomu, že pojďme to rozšířit dál, pojďme si přibrat k sobě ještě někoho, kdo už to bude hrát, že my do toho nebudeme jenom vstupovat, budeme čistě autoři třeba režírovat to. Byl tam nějaký spojník nebo něco mezi tím? To vlastně vzniklo záhy po tom výročí na Jamu, když jsme poznali ty svoje vlastně kolegy, spolužáky, taky herce, tak ta Jamu, jako to je velmi zvláštní škola herecká, jo. Nemá smysl o tom asi úplně moc, já si nebudu o tom dlouze jako vypravovat, jo, možná akorát se tady by třeba jako chtěla nebo o tom uvažovala, tak aby věděla, do čeho jde. Tam je to jakoby tak, že člověk na vysoké škole, normální, ta Jamu funguje prostě úplně jinak. Ta výuka je od pondělí do pátku a je od rána do večera. Od rána do večera znamená od 8 od rána do minimálně 6 do večera, kdy se to prostě protáhne, že ten člověk dostává jakoby samostatné práce a úkoly, takže ty lidi v té škole tráví opravdu čas prostě do 9, do 10 do večera, jenže oni vlastně jako ta Jamu nemá moc teoretických předmětů, respektive skoro žádné kromě dějin divadla. To znamená, že ty studenti se nemusí nic učit potom, jo. To znamená, že oni ve chvíli, kdy skončí prostě v 7 ve škole a přijdou na kolej, nebo prostě na privát, prostě na pokoj, tak vlastně jakoby nemají co dělat, protože nemusí se nic učit na zkoušky, protože prostě ty nejsou, nemusí prostě zpracovávat žádný referáty, žádný elaboráty, nemusí prostě nic hledat v knížkách, nic se šprtat, to znamená, že mají volný každý večer, jo. Což samozřejmě potom směřuje k tomu, že ty lidi, když mají volný každý večer, tak ho samozřejmě se krátí jako různýma způsobama, nejčastěji prostě po restauracích, jo. Ale aby člověk mohl každý večer trávit po restauraci, tak se na to musí vydělat, protože to stojí spoustu peněz.
A jak si člověk může vydělat, když je od rána do večera ve škole? No, takže jsme se rozhodli, že bude nejjednodušší, když si prostě založíme občanské sdružení, to znamená jakoby svoje divadlo, neziskovou organizaci a budeme prostě uděláme těch představeních víc a budeme je normálně hrát tak, jak vlastně to výročí jsme už hráli. To znamená, že jsme k tomu přibrali mého spolužáka Marka Příkazského, který mimochodem byl rok tuším jenom, nebo 2 rok taky členem činohry Moravského divadla. Teďka je v Městském divadle ve Zlíně herec. Tak jsme si ho přibrali k tomu, jestli by se mu jako nechtělo s náma do toho jít. A založili jsme ho vlastně ve 3, protože k tomu, aby se založilo občanské sdružení, jsou potřeba 3 podpisy. Jo? To byl hlavní důvod, proč jsme Marka potřebovali. K ničemu jinému nám jako nebyl potom. Jo? Protože my jsme se s tím jako sešli a řekli jsme Marku, podívej, my potřebujeme prostě 3 podpisy a ty hry budeme psát my to budeme režírovat, to znamená, že po tobě nechceme nic, jenom to budeš prostě třeba svítit nebo v tom jako budeš hrát, když budeš chtít. To se mu jakože zalíbilo, takže jsme do toho přibrali ještě další potom spolužáky a vytvořilo se vlastně to divadlo do Housy, začalo fungovat jako takový studentský divadlo. My jsme neměli žádnou stálou scénu, to znamená, že jsme fakt hráli jenom po zájezdech. Jo? Takže jsme hráli všude možně, o víkendech, kdy nebyla škola. To znamená, že skončilo ve škole, my jsme nasedli do vlaku, protože tehdy ještě nikdo neměl řidičák, když měl řidičák, tak neměl svoje auto. Takže jsme nasedli prostě do vlaku a jeli jsme do Havlíčkova Brodu zahrát představení do Chrudimně, tady prostě do Brna a takhle jsme jakoby obráželi tu republiku prostě s těma svýma komediema. Potom, když ta škola skončila, tak ty lidi se rozprchli prostě všude možně, po celé republice a my jsme to začali vlastně dělat tak, že jsme si začali brát do těch představení kolegy a hosty z divadel, ve kterých vlastně účinkujeme. To znamená, že teďka v našich představeních hraje Vendulka Fialová, tady z činohry od nás, hraje tam Hanka Brešťanská z činohry ze Zlína, hraje tam Eva Borovičková, která je v Polárce v Brně. Jsou to vlastně naši jakoby kamarádi, už profesionální herci z různých divadel, region, Brno, Olomouc, Zlín. A takhle to vlastně funguje jakoby doteď na této bázi.